rádi, abys neřekla, že jenom hnípu doma, tak jsem vyrazil do přírody a lahvinko, aby věděla, že dodržuju pitný režim. Na tvé zdraví. Stačí zbytek na zítra. Tak jo, abys nemohla říct, že tě nikam nevezmu, tak jdeš se mnou džunglí a pralesem na takovou malou zdravotní odpolední procházku. No, tady je vidět, kud ma chodí. Jo. Krásně tu mají cestičku, ale už jsem je tu ještě dlouho neviděl. No, za chvilku se to všechno zazelená. A už tu má i projít bude umění. Tady těch vyšlapaných cestiček tu je. Že s tím by si lidi práci nedali. Neboli mladá jablůňka toto spíš bude. Už se chystá do květu. A jo. Jaro se hlásí o slovo. Kousek za barákama a šípky promrzlé. Tady z těch promrzlých šípků se dělá dobrý šípkový syrup, protože oni mají hodně šťávy v sobě, jak červík to leze. Když se povaří, bohužel s cukrem, tak to moc dietní není, ale moc dobrý syrupek z toho je. Musí ho být ale promrzlý, tak jak jsou tyto. A stačí na kilo šípků se dává kilo a půl cukru. Já myslím, že by to šlo i ze stevii udělat, ale nazbírat kilo šípků, to by byla dřina. Au. To je to, na co se má v přírodě dávat bacha. Být to nástražný systém v době války, tak to mám za sebou. Takhle mám jenom zapíchlé bodliny v noze. Člověk nemá koukat po stromech a po okolí. Má se dívat, kam šlape. Pak se zastavit, podívat se třeba na suchý strom, jak je obrostlý břečťanem. Pak se zaspodívat na zem a jít teprve dál. A pak nemůže nastat, že se napíchne. I když toho píchavýho tady je víc než dost. Tak, budeme muset zalehnout do džungle téměř. Hoho. To je bushcraft. Tady se plazím skoro. Kdyby to nebyly slyšet ty auta, tak si člověk připadá jak mimo civilizaci. Ale jsme ve městě. Nezbývá nám nic jiného. Co, Vláďo, vyčerpaná procházkou? Tož se napij, tady máš batody. Já se napiju na tvé zdraví.
Jdem dál. Tak. Teď to vypadá jako civilizace. Protože takový svinčík, co lidi nechávají po sobě, je žalostný. Žalostný. Ničeho si neváží. Všechno jim ho stejný. Proč? Tady teče potůček, když je hodně vody. Ale poslední dobou je té vody tak malinko. Tu máme jenom bystrý korítko. A samozřejmě svinčík na všechny strany. Zas to má výhodu. Nemusíme se brodit vodou. Ach, tady jány. Ty horíšků, co tady je po zemi. Vláďo, tady máš kytičku. Ta je pro tebe. Teď ji zasadím na stromeček. Tak, tady. Trošku víš po proudu potůčku. Samá ostružina. Tady trošku vody máme. Kousek protíká. V podstatě to je podzemní voda, která tady vyvěrá, ale už je tak vlastně zašpiněná, kontaminovaná, že ani vlastně tam v tom zádržišti, kterým vyvěrá, tak není čistá. A teď se dívám, že jsem tady ten přítok tady nebyl z vrchu. Sebere odkud? Tady se našlo nový vývřeliště. Paráda. Helej, holku. Kde je voda, tam je život. Tak toto je nové. Tady ta voda dřív určitě nevyvírala. Tak ne. Nemám boty do terénu a cpu se tady do bažin. Aha. Snažím se najít, odkud to asi vyvírá. Hlubší místo tu vidět není. Tady je tůňka. No jo, tak to oni semečci sem chodí, protože tu mají pití. Vlastně tam nikde níž žádný ani takový malý napajedlo není. Pěkné.
A vlastně to je teď hlavní zásobárna vody. Tady si ti zahradkáři udělali takovou hráz. A tou hrází tu vodu vlastně drží. A pak s tím zalívají. No, tady je tak 30 cm vody. Je vyčištěná spíš povrchově. Když půjdeme dál, kdyby si člověk nevšímal, nebo mohl nevšímat toho nepořádku, tak zkusíme najít to vyvřeliště. Jestli to půjde. Au, au, au. Co to píchač? Hele, Bobo. Vidíš? Nedává pozor. Čumí kolem sebe a ne na to, kam šlape. Je dobré si zopakovat poučku. Šlápnu, podívám, šlápnu, podívám. A pak teprve jdu dál. Tak, abych tady nalezl k ním. Tady jsou rákosy. Další. Místo, kde je ta voda zadržovaná a podstatně čistější. Tak. Tady jsme v místě teče té vody. No, tady jde to skruží. Pravděpodobně tam ze země, tady si skruž zahrádkáři otevřeli a mají tu vodu a zbytek pouští oskaly i další. Tak jsme to viděli. A nepořádek a svinčík. Každý si okope svou zahrádku, co se mu nehodí, hodí kousek vedle. Tak, pohled na krásně rozkvetlou mahletku.